Ahoj, tamhle za mnou jsme nově udělali zvoničku, jsme ji dali do země. A co jsme tam připevnili? Připevnili jsme tam jeden zvon. Tak ukaž. Tamhle. No jo, zvonička dobrá, ale ještě nemáme hotovou, co? Jo, ještě musíme střechu. Střechu, tak zazvoň, jak se nám to zatím povedlo. Naše první zvonice, co jsme vyrobili společně. To je historický. Teda ty nás napínáš. Super. Paráda, šikula. Máš radost? Jo, a ještě se můžete kouknout dovnitř do zvonu. Tak se jdu podívat, ukáž. Ukážem to všem, aby viděli, jaký tam máme srdce. Krásný. Počkej, zaostříme na něj. Dobrý.